21. Kdo jsem já? Tazatel, doporučuje se, abychom skutečnost uctívali zosobněnou v Bohu nebo v dokonalém člověku a nepokoušeli se uctívat absolutno, neboť pro vědomí soustředěné v mozku je to příliš obtížné. Maharadž, pravda je jednoduchá a dostupná všem. Proč to komplikujete? Pravda je milující i milování hodná. Zahrnuje vše, přijímá vše a vše očišťuje. To nepravda je obtížná a je příčinou trápení. Neustále něco chce, očekává a vyžaduje. Je falešná, a tudíž planá, stále hledající potvrzení a ujištění. Bojí se dotazování a vyhýbá se mu. Stotožňuje se s čímkoliv, co ji podpoří, ať je to jakkoliv slabé a pomíjivé. Všechno získané ztratí a žádá víc. Proto nedůvěřujte tomu, čeho jste si vědom. Nic z toho, co můžete vidět, cítit nebo myslet, není takové, jaké se to jeví. Ani hříchy a ctnosti, provinění a zásluhy takové nejsou. Dobro a zlo bývá obvykle záležitostí konvencí a zvyků a podle toho je přijímáno či odmítáno. Tazatel, copak neexistují touhy dobré a špatné, vznešené a nízké? Maharadž, všechny touhy jsou špatné, ale některé jsou horší než ostatní. Ať už se honíte za jakoukoliv touhou, vždy vám to přinese utrpení. Tazatel, dokonce i touha po osvobození od tužeb? Maharadž, proč vůbec toužit? Touha po osvobození od tužeb vás neosvobodí. Nic vás nemůže osvobodit, protože vy už svobodný jste. Musíte jasně a bez tužeb pochopit sebe sama, toť vše. Tazatel, poznání sebe sama zabere čas. Maharadž, jak by vám čas mohl pomoci? Čas je posloupnost okamžiků. Každý okamžik se vynořuje z ničeho a mizí v nic, nikdy se nevrátí. Jak byste mohl stavět na něčem tak prchavém? Tazatel, co je tedy trvalé? Maharadž, to, co je trvalé, hledejte v sobě. Hluboce se ponořte do sebe a nalezněte to, co je ve vás skutečné. Tazatel, jak mám hledat sebe sama? Maharadž, ať se děje cokoliv, děje se to vám. Ať děláte cokoliv, konatel je ve vás. Nalezněte subjekt toho všeho, co jste jakožto jedinec. Tazatel, co jiného bych mohl být? Maharadž, zjistěte to. I když řeknu, že jste svědek, tichý pozorovatel, tak dokud nenaleznete cestu ke svému vlastnímu bytí, nebude to pro vás nic znamenat. Tazatel, má otázka zní, jak lze nalézt cestu ke svému vlastnímu bytí. Maharadž, vzdejte se všech otázek, kromě jediné, kdo jsem já? Konec konců jediné, čím jste si jistý je, že jste. Já jsem je jisté. Já jsem toto však jisté není. Snažte se nalézt to, co ve skutečnosti jste. Tazatel, posledních 60 let nedělám nic jiného. Maharadž, co je špatného na usilování? A proč se starat o výsledky? Usilování samo o sobě je vaší pravou přirozeností. Tazatel, usilování je bolestné. Maharadž, sám si ho děláte bolestným, když toužíte po výsledcích. Usilujte bez toužení, snažte se bez chtění. Tazatel, proč mne Bůh udělal takového, jaký jsem? Maharadž, o kterém Bohu mluvíte? Co je Bůh? Což pak není právě tím světlem, prostřednictvím něhož kladete svou otázku? Já jsem samo o sobě je Bohem. Samohledání je Bohem. Během hledání odhalíte, že nejste ani tělem, ani myslí, a že láska k já, které je ve vás, je láskou k já, které je ve všem. Tato dvě já jsou ve skutečnosti jedním. Vědomí ve vás a vědomí ve mně, zdánlivě dvojí, ve skutečnosti jediné, hledají jednotu, a tou je láska. Tazatel, jak mám najít tuto lásku? Maharadž, co teď milujete? Milujete já jsem. Odevzdejte tomu své srdce i mysl a nemyslete na nic jiného. Tento stav, pokud je nenucený a přirozený, je tím nejvyšším. V něm je sama láska milujícím i milovaným. Tazatel, každý chce žít, existovat. Není to sebeláska? Maharadž, každá touha má svůj zdroj v já. Vše je otázkou výběru správné touhy. Tazatel, názory na to, co je správné a co špatné, se liší v závislosti na zvyklostech a obyčejích. Normy jsou v různých společnostech různé. Maharadž, zahoďte všechny tradiční normy a zvyky. Přenechte je pokrytcům. Dobré je pouze to, co vás osvobozuje od touhy, strachu a nesprávných představ. Dokud vás bude trápit otázka hříchu a ctnosti, nebudete mít klid.
Tazatel, uznávám, že hřích a ctnost jsou společenské normy. Ale mohou existovat rovněž duchovní hříchy a ctnosti. Duchovním myslím to, co je absolutní. Existuje něco takového, jako absolutní hřích nebo absolutní ctnost? Maharáč, hřích a ctnost se týkají pouze jedince. Čím by byl hřích a ctnost bez hříšného nebo ctnostného jedince? Na úrovni absolutna nejsou žádní jedinci. Oceán čirého uvědomění není ani ctnostný, ani hříšný. Hřích a ctnost jsou vždy relativní. Tazatel, mohu se zbavit takovýchto zbytečných představ? Maharáč, dokud se budete považovat za jedince, tak nikoli. Tazatel, podle čeho poznám, že jsem za hříchem i ctností? Maharáč, podle toho, že budete osvobozen od všech tužeb a strachů i od samotné představy, že jste jedinec. Živit v sobě myšlenky jako jsem hříšník nebo nejsem hříšník, je hřích. Stotožňovat sebe sama s tím, co je částečné, je jediným hříchem, který existuje. Skutečné je to, co je neosobní, osobní se objevuje a zase mizí. Já jsem je neosobní bytí. Já jsem toto je jedinec. Jedinec je relativní, to, co je základní, je čiré bytí. Tazatel, čiré bytí přece není nevědomé ani není prosto rozlišování. Jak může být za hříchem a ctností? Řekněte nám, prosím, zda má inteligenci nebo ne. Maharáč, všechny tyto otázky vznikají díky vaší víře, že jste jedinec. Jděte za to, co je osobní, a uvidíte. Tazatel, co přesně myslíte tím, když mne vybízíte, abych přestal být jedincem? Maharáč, nechci po vás, abyste přestal být, to nemůžete. Pouze vás žádám, abyste si přestal představovat, že jste se narodil, že máte rodiče, že jste tělo a tak dále. Jen to zkuste, udělejte první krok, není to tak obtížné, jak si myslíte. Tazatel, považovat sebe sama za osobnost je hříchem toho, co je neosobní. Maharáč, to je opět výrok z hlediska osobnosti. Proč nepřestáváte znečišťovat to, co je neosobní, svými představami o hříchu a ctnosti? Ty se této oblasti netýkají. Neosobní nelze popsat pomocí pojmů dobrý a špatný. Bytí, moudrost, láska, to vše je absolutní. Kde je tu místo pro hřích? A ctnost je pouze opakem hříchu. Tazatel, my ale mluvíme o božské ctnosti. Maharáč, pravá ctnost má božskou povahu svarupa. To, co skutečně jste, je vaše ctnost. Ale opak hříchu, který nazýváte ctností, je pouhou poslušností, zrozenou ze strachu. Tazatel, k čemu je tedy všechno usilovaní o to, abych byl dobrý? Maharáč, udržuje vás to v pohybu. Jdete dál a dál, dokud nenaleznete Boha. Pak vás Bůh vezme k sobě a udělá vás tím, čím je on sám. Tazatel, tentýž čin je považován jednou za přirozený, jindy za hřích. Co ho dělá hříšným? Maharáč, cokoliv děláte proti svému nejlepšímu poznání je hřích. Tazatel, poznání závisí na paměti. Maharáč, pamatovat na své já je ctnost, zapomínat na ně je hřích. To vše vlastně poukazuje k mentálnímu či psychologickému spojení ducha a hmoty. Toto spojení můžeme nazvat duše antahkarana. Je-li duše hrubá, nevyvinutá, zcela primitivní, podléhá notně pomíleným představám. Jak se duše rozrůstá a zcitlivuje, stává se dokonalým spojením čiré hmoty a čirého ducha. Hmotě dává smysl a duchu dává vyjádření. Existuje hmotný svět Mahatákáša a duchovní svět Paramákáša. Mezi nimi leží univerzální mysl Čidákáša, která je rovněž univerzálním srdcem Prémákáša. Tím, co je spojuje v jedno, je moudrá láska. Tazatel, někteří lidé jsou hloupí, jiní inteligentní. Rozdíl je v jejich duši. Ty vyzrálejší mají za sebou více zkušeností. Tak jako dítě roste tím, že jí a pije, spí a hraje si, tak je i lidská duše formována tím, co si člověk myslí, cítí a dělá, dokud se nezdokonalí natolik, aby sloužila jako most mezi duchem a tělem. Tak jako most umožňuje dopravu mezi břehy, tak i duše spojuje zdroj s jeho vyjádřením. Maharáč, nazvěme to láskou. Tím mostem je láska. Tazatel, všechno je tedy v posledku zkušeností. Cokoliv myslíme, cítíme či děláme, je zkušenost. Za ní stojí ten, kdo zakouší. Takže vše, co známe, se stává ze zakoušejícího a ze zkušenosti. Oba jsou však ve skutečnosti jedním, samotný zakoušející je totiž zkušeností.
přesto zakoušející pokládá zkušenost za něco vnějšího. Stejně tak jsou jedním duch a tělo, pouze se jako dva jeví. Maharáč, vedle ducha neexistuje nic druhého. Tazatel, komu se tedy to druhé jeví? Zdá se mi, že dualita je iluze vyvolaná nedokonalostí duše. Je-li duše dokonalá, člověk už žádnou dualitu nevidí. Maharáč, správně. Tazatel, přesto musím zopakovat svou velice jednoduchou otázku, kdo vytváří rozdíl mezi hříchem a ctností. Maharáč, ten, kdo má tělo, hřeší tělem, ten, kdo má mysl, hřeší myslí. Tazatel, pouhé vlastnictví těla a mysli přece člověka nedohání ke hříchu. Musí v tom být ještě něco třetího. Stále znovu a znovu se vracím k této otázce hříchu a ctnosti, neboť dnešní mladí lidé zastávají názor, že neexistuje nic takového jako hřích, že člověk nemusí být prudérní a má bez váhání následovat své chvilkové touhy. Nepřijímají ani tradici, ani nějakou autoritu a může je ovlivnit pouze nějaká vážná a upřímná myšlenka. Pokud upustí od určitých činů, je to spíše ze strachu z policie než z vlastního přesvědčení. Nepochybně v tom, co říkají, je něco, díky čemu můžeme nahlédnout, jak se naše hodnoty mění v závislosti na místě a času. Zabíjení ve válce je dnes například velkou ctností, ale v příštím století to může být považováno za strašný zločin. Maharáč, člověk, který se pohybuje spolu se zemí, nutně zakouší dny a noci. Ten, kdo zůstane se sluncem, žádnou temnotu nepozná. Můj svět není vaším světem. Jak já to vidím, vy všichni jste herci na scéně. Na vašich příchodech a odchodech není nic skutečného. A jak neskutečné jsou vaše problémy? Tazatel, možná jsme náměsíčníci nebo podléháme nočním můrám. Není nic, co byste pro nás mohl udělat? Maharáč, já už něco dělám, vstoupil jsem do vašeho snového stavu, abych vám řekl, přestaňte zraňovat sebe i ostatní, přestaňte se trápit, probuďte se. Tazatel, proč se tedy neprobudíme? Maharáč, vy se probudíte. Můj záměr nebude zmařen. Možná to bude chvíli trvat. Jakmile začnete zkoumat svůj sen, probuzení nebude daleko. 22. Život je láska a láska je život.